to mám chuť a ty máš náladu. Los Angeles, Kansas, Nýdek a Nový Mexiko, matkou cest společně, ze západu jeden na východ. Muzika kapely Doga a také legendární mezistátní americká dálnice Route 66, která vedla z Chicaga, Illinois až do Los Angeles. A právě na tomto ikonickém místě v roce 2022 natáčela česká hardrocková kapela Doga svůj videoklip. Teď se na Route 66 chystají vrátit společně se svými fanoušky. Proč právě sem na své historicky první americké turné, to už se budeme ptát jednak kapelníka a zpěváka, kytaristy Romana Izzyáše. Hezké ráno, zdravím tě. Ahoj. Dalším členem je bubeník Petr Mrňus Vajda. Ahoj, hezké ráno. No a manažer kapely, hlavní kreativec David Havlena, taky hezké dobré ráno. Dobré ráno. My muzikanti jsme všichni taková jedna velká motorkáři, všichni potetovaní, kromě tedy Davide. Takže my si můžeme tykat a s Davidem si budeme vykat asi evidentně. Je to v pohodě, Davide? Je to naprosto v pořádku, tak jako manažerovi se vyká, že jo? My jsme zmiňovali, respektive Petr na začátku zmiňoval, že vyrážíte v říjnu 2023, rok poté, co jste na Route 66 natočili videoklip, na to turné. Tak asi otázka na snadě, proč právě tam, nebo jak jste se vlastně k tomu vůbec dostali? Víceméně bylo to díky tomu klipu, který jsme točili loňský rok, že David Havlena se chtěl vrátit, mu se tam strašně zalíbilo, byl tam poprvé. A říkal, pojďme si zahrát pár koncertů na Route 66 v těch klubech, hospůdkách. Já jsem říkal, tak přece nebudem předělávat písničky do angličtiny, to je strašná práce, ale víte, zpíváme jenom česky, tak jsem přemýšlel a pak mi napadlo, že jedna cesta by byla, to je ta, že si sebou přivezem vlastní publikum. Takže nás letí zhruba 45 a doufám, že se přidají místní Češi a Slováci žijící ve státech a samozřejmě i místní komunita rockerů a motorkářů. Když jsme se bavili po telefonu, Davide, tak vy jste říkal, Davide, že původně to mělo být celý letadlo, ale vlastně pak došlo k nějakém jakoby ořezávání těch počtu fanoušků, že vlastně teď jich je kolik, 40, 50 zhruba? Jo, zhruba do těch 50. My jsme měli představu, že vypravíme celé letadlo, což by nebyl vůbec jakoby problém, protože ve chvíli, kdy jsme oznámili, že s námi můžou letět fanoušci, tak v tu ránu to bylo prakticky plný. Bohužel jakoby tam už je potom problém, co se týká jakoby kapacity organizace a bezpečnosti. Samozřejmě v Americe to už je trošičku náročnější, takže my bychom na tu větší skupinu už potom museli mít zase víc lidí, kteří by se na to dohlíželi, kteří by se kolem toho motali. Takže nakonec zase víc peněz šli cenou kompromisu, že takhle to budeme mít víc na pohodu. No. Samozřejmě po té Route 66 je spousta ikonických míst, kam vy se dostanete, tak Mrňo, si můžete nějaké zmínit, kam se chystáte? Nebo jestli je nějaká oblíbená zastávka tam přímo? My, když jsme byli minulé, tak jsme stavili v tom Kingmanu, tam se nám hrozně líbilo. Proč? V čem je to specifický? To je přesně to, ty 60. léta, jo? Ten bar, co jsme navštívili a tyhle věci, to je prostě to, dýchá ta atmosféra tam je prostě neskutečná, opravdu. I já jsem byl poprvé v Americe úplně a byl jsem z toho úplně nadšený. Fakt strašně se mi to líbilo, tohle. Já musím říct, že teda, Davide, pardon, se omlouvám, ale vy tam tak jakoby prostě i vzhledem, tetováním, doplňkama prostě patříte. A David, čistý list, nepopsaný vlastně... Já klamu tělem. Právě to je na druhé straně kamery. To je výjimka potvrzující pravidlo. Ještě jenom doplním k těm fanouškům. Tam je totiž jedna taková hezká věc, že vy jste vlastně na webových stránkách vyhlásili vlastně možnost přispět k tomu, aby kapela se jaksi vrátila zpátky na tu Route 66. To znamená, že jak je to teda s těma penězma? Ty lidi jako vám to zaplatí? Veřejná sbírka stále probíhá. Je to veřejná sbírka, ale ta sbírka nebyla vlastně jakoby mířená na to, aby jsme tam mohli odcestovat, protože kapela tam letí za svoje peníze, nehraje tam za peníze, hraje tam zadarmo, protože celé se to vlastně organizuje na základě podpory kultury a komunity Route 66, ale věděli jsme, že budeme tam chtít realizovat další videoklip a budeme realizovat dokument
A samozřejmě chceme posunout ty hranice kvality trošičku zase dál, než byl klip Route 66. Takže jsme viděli, že to bude technicky náročnější a my jsme vlastně tu sbírku zorganizovali právě na to, na ten technický support. Mm-hmm. Ale během té sbírky se nám pak jakoby ozval poměrně solidní partner, takže pak už jsme to jakoby řekli, že už do těch lidí to nebudeme nějakým způsobem extra tlačit a necháme to na jejich svobodné vůli. A dokument myslíte o vaší kapele nebo? Celkově dokument je jedna věc o tom vlastně, jak kapela Doga odcestuje na mm-hmm. Route 66, vlastně jak to vypadá, když historicky první česká kapela hraje po Route 66 a na ikonických místech Route 66. A současně myslím si, že v tom dokumentu bude krásně zachycený i různě, jak se ty lidi v kapele personifikují, jak to způsobem to prožívají. A společně s námi ještě jede režisér Jirka Bláha, který má s tím už bohatý zkušenosti s dokumentama a tak dále, takže nám na to bude odborně dohlížet. Izzy, jak očekáváte, že bude to americké publikum reagovat? Protože já si tak jako domnívám, že přijedete na místo, tam bude nějaký podobný fousáč, kamionák, motorkáři jako vy a bude říkat, what's up? Show me your music. Myslíte, že tam jako začnou skákat, že začnou házet hlavama, budou lítat páča? Nebo... Jak už jsem říkal, proto si vezem s sebou základ. Radši. A to, co bude, uvidíme. Sám se na to zvědavý. Těch koncertů, my tam máme 4 koncerty, víceméně to turné naše začíná ve Spojených státech. Mm-hmm. Hrajeme první koncert v Kingmanu, druhý je tuším v Tulze, Amarillo, Gainesville a pak pokračujeme v České republice, začínáme v Praze 2. listopadu a končíme předposlední koncert, ještě musím podotknout, je v Nýtku, což je moje rodné ne, ale druhé moje městečko, kde žiju teďko, mm-hmm. je to městečko ve Slezských Beskydech, nad námi se týčí hora Čantorie a v rekonstruovaném hezkém objektu Nýdečanky bude předposlední koncert a poslední koncert je 16.12. v Ostravě. Já když jsem se včera koukala na ten váš videoklip, tak tam samozřejmě nesmí chybět krásné ženy, které tam jsou. Ty jste si přivezli ty krásné české ženy, anebo jste se tam nechali inspirovat americkými ženami? Tak půl na půl to tam je. Jo? Víceméně. Něco takže nějaký casting bude ještě v Americe. Casting byl velice jednoduchý. Ty dvě děvčata, které stopujou, tak jedna je moje manželka a druhá je partnerka Izzyho. Aha. A pak je tam Caitlin a to je vlastně ta blondětá, co je tam v jednom tom městečku, tak ta je přímo jakoby tam z Ameriky. Mm-hmm. Ta tam je takovou jako ikonickou postavou toho městečka Outman. Mm-hmm. Tady už to padlo, těch zastávek celkem asi budou 4. Čtyři, protože já jsem se díval, že Route 66 měřila původně 3940 km, procházela 3 časovými pásmy 8 státy. A teď mě se, jako jsem říkal, koncertní turné skrz prostě, já nevím, 4000 kilometrů, jak to budete stíhat, ale otázka asi na snadě. Takže už dopředu jsou jasná místa, nějaký vylepený asi pozvánky nebo plakáty a teďka ty lidi, kteří tam přijdou, kromě vašich fanoušků, platí nějaký vstupný, už ví dopředu, na co jdou, nebo je tam jakoby free entry a prostě se někdo zastaví, řekne, hele, dobrá muzika, dám si k tomu hambáč, nějaký pivko a poslechnu si, co hrajou kluci tady z Dogy. Já si myslím, že to poslední věc je tak, jak to bude asi, protože já nemám představu vůbec o tom, že by to bylo nějaký vstupné. Já si myslím, že to bude všechno. Ne, to se ptám, já nevím, jak to bude. Jo? Určitě to všechno zdarma a může přijít dokoliv. Takže my se samozřejmě těšíme na to a sami jsme zvědaví, jako je to krok do neznáma pro nás. Bude vás vůbec bavit ještě potom vystupovat tady na té domácí půdě, když budete za tou velkou louží, jak se říká, plnit si ten velký dětský americký sen? No to určitě, to jsou akustické koncerty, které jsou trošku jiné než klasické koncerty, které jezdíme s aparaturou, s ohněma, se sněhama, s lepkama obříma a tyhle věci, takže to je takové komornější na pohodičku, u pivečka, u vínečka. Já to vidím na videu, takže je jenom otázka času. Teď uděláte Route 66 a příští rok zase napíšou fanoušci, tak kam to bude letos? Kalifornie? No my jsme za Kalifornie teda už byli minulý rok v rámci natáčení toho klipu, ale tak ještě nám pak bude zbývat, protože my končíme vlastně teď v St. Louis, tak nám bude zbývat ten poslední úsek od St. Louis do Chicaga. Takže myslím si, že tam bychom se ještě mohli dostat, anebo v roce 2026 je pak 100. výročí. To jsem se chtěl zeptat jenom. Route 66, takže možná by bylo na snadě to pak opravdu projet celý od Santa Moniky až do Chicaga, nebo obráceně, z Chicaga do Santa Moniky.
protože Santa Monica Route 66 skončí. Říká manažer David Havlena, společně s námi taky Mrňus Vajda. Děkujeme za návštěvu a taky Roman Izyáš. Pánové, ať se Route povede po Route 66. Budeme držet palce a zásobujte nás vašimi materiály. Takzvaně good luck. Good luck. Děkujeme. Děkujeme.